Čaute lidi, vítám vás u tohohle videa. Natáčím odznova protože se mi žádný svět nepovedl, ale jinak na YouTube můžete najít 2 videa. Jedna je 1 a jedna je 2. Rozhodl jsem se natáčet znova, protože to dořešíme třeba v komentářích nebo na Skypeu. Teď už se přiměříme ke hře, aby nás to bavilo. To třeba pojmenujeme YouTube. Třeba takhle. Počkáme, až se nám načte svět. A když tak se podívejte na mém channelu. Bude v popisku videa. A všechno podrobného vám asi ukážu na konci videa. Jinak všechny videa budou trvat asi něco kolem 7, maximálně 10 minut. Protože říkám, zkoušel jsem nahrát 20-minutový video. Nešlo to. Takže budu muset nahrávat v malinkých částičkách, které budou po 7 minutách, respektive to bude Terraria s padíkem 1 SOE 1. Se máme na co těšit. No a zatímco se nám tady načítá svět, tak já tady moc pěkně kecám. Což vám snad vůbec nevadí. Možná, že pro některé je to naopak. Že nám už se vytvořil svět, takže si ho jdeme zahrát. Chvilku to potrvá. Ale ti, co hrají Terrarii, to znají. Takže, dobře. Možná, že většina z vás už si video přetočila. Doufám, že málo z vás, nebo spíš, to je vlastně jedno. Spawnuli jsme se tady tak na ostrově, tam je kupr. Ale mě trochu víc zajímá tohle. Máme u sebe věci, protože už jsem hrál s touhle postavou. Takže jich pár musím vyházet. Počkejte chvilku. Hádím, tohle vyhádím. No a to už bude stačit. Protože to tak budeme hrát. Tady máme hnedka tady tak na povrchu železo. Takže já si pro něho půjdu. Jo, profesionál na Terrariu nejsem. Ale hrát ju teda umím. Takže v pohodě. Jak už jsem říkal na začátku videa, tak videa se budou pohybovat něco kolem 7 až 10 minut. Jo. Jenom byste věděli, abyste nebyli překvapení. A každý to bude takový pozdravy a tak, jo. Jakože třeba natočím nový a tak, že to nebudu stříhat ani nic podobného. Prostě to bude čau čau, naschle a tak prostě, jo.
To nejdu. Už si mohla udělat domeček. Tyjo, kde bych si mohl udělat domeček? No zkrátka, tohle video bude končit. Tohle video bude asi nejkratší ze všech, takže